Ještě teda vrátím k souvislosti hlava břicho, protože to je strašně zajímavý, když vlastně si vezmu mozek a břicho, člověk má pocit, že to má na úplně jiném místě, nebo to tak je, ale vlastně ta jejich komunikace mezi sebou je neuvěřitelná a teď ty nové výzkumy vlastně ukazují, jak moc, dokonce jsem četla o tom, že se autistické děti léčili právě transplantací mikrobiomu a že to byl obrovský úspěch. Myslíš si, že to je nějaká opravdu jako cesta, jak se třeba začít, že by se skrz břicho mohli začít léčit nemoci hlavy a psychická onemocnění? Je tam nějaká souvislost? Jak už jsem říkal, já si myslím, že určitě jo. A myslím si, že začít může opravdu každý z nás se pozorovat, co se mi, jak se cítím, když s ním určitý typ potravin, jo? Co to se mnou po té psychické stránce udělá. A já si myslím, že když třeba chceš udělat nějaký důležitý rozhodnutí, tak ti teďka nemůžu říct, co bys měla jíst, jo? Ale je možný, že ty sníš určitý ty potravy. Já si třeba myslím, že opravdu ty jednoduché sacharidy jsou špatný. Takže na základě toho potom třeba uděláš, se rozhodneš jinak, než by ses rozhodla, kdyby ses dala salát. Jo, rozumíš tomu? No rozumím, jenom se to snažím představit. Jo. Ale... Uvědomit si, že to naše rozhodování je ovlivněný tím, jak se cítíme, jo? Jako celkově tím emočním stavem. A ten emoční stav je ovlivněný tím složením toho mikrobiomu a to, jaký signály vysílá ten náš mikrobiom do zbytku těla. Jo? Takže to, co jíme, ovlivňuje prakticky celý náš život. Ovlivňuje naše rozhodování a ovlivňuje naše chování. Jo? Ještě mi napadá jedna věc v souvislosti s tím, o čem se teď bavíme. To je toxoplasmoza, kterou mají jako strašně moc lidí, zejména ty, kteří mají doma kočku. A tam je známý fakt, že vlastně ten parazit, kterého se díky tomu člověk má v těle, ho ovlivňuje fyzicky, mentálně, neuvěřitelným způsobem. Máme nějaké další takovéhle jako poznatky o nějakých dalších? No tak jako toxoplasmoza, že jo, se množí myši, že jo, takže no, tam je prostě krásný. Krásně vidět, co on s tou myší udělá, že jo? Ta toxoplasmoza přiměje tu myš k tomu, že přestane se bát koček a nechá se sežrat, aby se mohla rozmnožit v té kočce, takhle. Jo? Ta myš je přenašeč a množí se v kočce. Dokonce takže, ta toxoplasmoza prý souvisí se schizofrenií, s depresemi a s dalšími věcmi. Já toho zase o toxoplasmoze moc, nebo ten účinek na lidi, z toho tolik nevím. A říkám si, když jedna bakterie té toxoplasmozy je schopná zmanipulovat to vnímání a rozhodování té myši natolik, že se nechá sežrat, tak je hodně pravděpodobný, že budou vlastně další mikroorganismy, které ovlivňují i to naše rozhodování a vnímání. Jo. Takže nemusí to být jenom toxoplasmoza, ale může to být vlastně řada dalších bakterií, které nás nějakým způsobem třeba ne tak drasticky, ale ovlivňují nás. Jo. A souvisí to všechno s tím pohledem na člověka jako na takovýho. Jo. Je to ne já a tohle to je moje tělo a já se rozhodu tak, jak já chci, ale já jsem nějaká komunita mikroorganismů a mých vlastních buněk a je otázka, jo, jestli to rozhodnutí dělám opravdu já, nebo jestli ho z větší části dělá třeba ten mikrobiom za mě. Nebo je to, zdá se ti to absurdní? No ne, ono to určitě, jako, když jdeš do hloubky té myšlenky, tak to absurdní není, jenom se člověk musí trošku existencionálně s tím srovnat, jak vlastně do jaké míry to tvoje vědomí seš ty a do jaké míry to může ovlivňovat právě třeba tvůj mikrobiom. Takže když to shrneme, teď už trošku půjdeme k závěru, tak bychom měli být nějak díky stravě přátelštější vůči svému mikrobiomu. Já úplně jako jednoduchý věci, jo. Už jsem tady dneska řekl, abych to shrnul. Tak zaprvé diverzita, diverzní mikrobiom je zdravý mikrobiom, jo. Můžeme zjednodušeně říct.
To znamená, že i ta strava, kterou jíme, by měla být co možná nejvíc pestrá. Nemoc masa, protože maso jako takový, spousta masa podporuje určitý typ bakterií, které nejsou dobrý pro nás. Vyvarovat se transtuků, tam platí to samé jako u masa. A pokud možno, co možná nejvíc potravin, přírodních potravin rostlinného původu. Jo? Takže takhle si myslím, že se to dá shrnout. A když si občas dám jogurt nebo plesnivý sýr, tak si myslím, že taky něčemu neuškodím. Super. Ivane, díky za informace. Já doufám, že jste si psali, co máte jíst, a dívejte se na nás dál.